pozor na ten bazén. Na plavě. Ano, posadí, kontrola, lepa. Lepší toho sedu využít. A stačí tento cvál, vůbec nemusí jít rychle. V klidu, jo, jenom si ne úplně narovnal, takže si nebyla jistá, že to bude skákat. Navíc jsme to ještě dnes neskákali. Jenom ji narovnal, netlač. Rovně za skokem, výborně. Klid. Tak. Rovně za skokem. No to je ono. Jak ti voda teče, a teď je hodná, teď to záraží, lesní sedu. Výborný. No, teď i vlek, i sedu už je, z začátku byla tlučí. Jdu se posaď se. Na podlí otěže. Na priotě.